A mám tady další díl. Mám tady další díl Sturgeon Simulator, tentokrát musíme rychle, protože už mám jenom 7 minut. Takže tady ani není vidět, a ukázat, tady není vidět ta hudba, protože já bych to totiž musel dělat znova. Ale je tam Spank, pustil jsem Spank. A u tady, tak hudba je zase tady dole, takhle tam dole. Tak jo, pustíme se do té hry. Já jak rád dám na... Na full screen. Já tam mám nějaký lagy. No nic. Takže musíme rychle. Dneska nás čeká operace mozku. Že se připravíme a zkusíme to teda udělat. Takže, sakra. By to spadlo. Musím dát escape. My jsme to rozhodli. Tak, takže. Vezme kladívko. A ladným pohybem mu roztřískáme hlavu. Teď zrovna si to naplánovala. Ona vždycky, než mu to rozbiju, tu hlavu. A... Než mu to hlavu rozbiju, tak on ztratí nejméně půl... Ježiš, pardon, pane, já jsem chtěl. Ale toto nebylo úmyslně, teda bylo úmyslně, ale... Tak, honem rychle musíme, teďkon to rychle vytáhneme. Fuj. Rychle nožík. Nožíky nechceme. Nožík a teďko... Ježiši, tohleto... Mám tohle, Tak, teďko rychle nějak chce. Panáčkovi nasadíme čepičku. Že takhle, to se musí totiž takhle teďko, takhle. A... Ježíš pane, vám spadla čepička, jo. Počkej, já mu tam zkusím dát ruku. Je takhle. Tak. Kašlem na to. Takže teďko vezmeme tady to. Máme to sem. Sakra. To bude Ečko. Dostaneme Ečko. Normálně dostanu Ečko. Víte, ona tady ta hra je celá o tom, že jste totiž nedoceněný. A jako, oni si o vás prostě myslí. Že jste to rozbil, protože ten zvuk je strašný. Ečko, to je docela dobrý, to je 4. Tak jo, pokračujem. Jak jsem říkal, tady to je strašně krátký video. A ukažeme si, co ze starého dílu ještě. Tak opatrně užíme vždycky tu i tady to vezmeme. A šop. Šep. Šep. Tady Britana disk. Britana disk 3, ne, jo. Takže tady mi ukážou, jak se to má dělat, je trošku ironické, protože já se to rozvím až potom, co to... Ježiš, teď mi spadla klávesnice, tohle to... Ještě utrhneme míšku, a... Ježiši, utrhni se, míško. Ježiši, počkejte. Ježiši. Máme rozbrušovač kouře zad. Tady to sekerou. Jip. Musíme takhle. Teďko. Halo, halo.
takhle. Sakra. Ne, ne, ne! No nic. Tak jo. Tak jo. Je. No teď už to funguje. Teď to funguje. To je zpravý. Taky postižený. Teď když se podívám tady semka. Tak to taky funguje. To se nechtěl. To je to. Tak jo. Já bych se tady pro ten díl sám rozloučil. A příští díl začneme s vedvaly. Napíšu. Takže začneme tady s písničkou. Já doufám, že se vám tady to video líbilo a bylo to trochu kratší, ale videa budou snad denně. Tak jo, čau.